Takže čusák lidi, já vás tady vítám, tady s mou kameramankou Májou, že ano Májo, řekni něco. Já vás vítám u dnešního dílu. Ještě to není díl, ale chci s váma natočit super novou hru. Jo, tady můžete vidět, že máme tablet, náš super tablet. A máme tu tohle, Trophies Quest, počkejte. Vidíte, Trophies Quest? Tak jo. Vy tam určitě vidíte, když je tam černo, tak Máju tam vidíte, ano. No, dej to ještě trošku blíž. Ano, to je hudba, počkej, já to stlumím. Tak ať se slyšíme. Ne, počkej. My to už máme se jako celý vyhrátý, ale chci vám... Ne! Promiňte, je to takový obtížnější. Chci vám ukázat úplně celou hru od znova, ať jako vidíte. Tak jako každý. Tak máme tu trolla, tak co asi uděláme? No škoda. Takže tady má pitíčko. No. Oh. A super, máme nový level. No. Počkejte, Mara chyběl. Tak dobrý, jdem dál. Taková menší chybička někdy, jo. Super. Tak máme tu pomeranč a trolla celý se bojí. Loupeme ho! Super. No. Božišu. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Pau, pau, pau. To je hustý. Jo, tak. Tak jo. Co tu máme? Máme tu rádio. No. Ten je hustý. Tak jo. Ježiš, nedám ti mobil. Nedám. Zalez. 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 A co teď? Jo, ano, spadne do popelní. Promiňte teďkon. Tak co, jak je to vidět, jo? No, to je to dobrý. Tak, ano, povídáme o slonek. Vypadni! Ano, sloni musí prdět. Troll. Tak jo. Máme tu banana phone. Ano, pane. 18 plus. Ježiš. Dali jsme tam nezničitelný mobil. Boom. Ano, a vybuchlo to. Blbost. No. Old Troll. No. Jako Old Spice. Takže. Že teď čekám, co tam bude. Bude tam černoch na koni. Předpovídám budoucnost. Super. No. Tady máme ruku. To je soutěž asi to. Miss Česko-Slovenska. No. Asi. Ty brejla. Se pán otáčí. Pane. Co ty? Ale ten umí zpívat dobře. No, je to dítě. Ježiš. No. To vypadá. Tak tohle bylo ošklivý. Tak nevím lidi, kdy mám přestat.
Tak jo. Ježiši. Tak a můžeme dát... Ano, vynikající. Já asi u 20. levelu přestanu. Jo, hele, koukejte. To musíte mega pomalu. Ale úplně... Tak jo. Miley Cyrus. Všimli jste si tohle se... No se to nehejbalo, takže to je něco s ním. Když Miley Cyrus, neboj se. Až blbostru. Wow, DJ. Kde bys to hlavou? Ne, už zabil jsem panáčka. Budeme mít horskou holčičku. Jo! Oh. Ježiš, fuj. Lopata! No! Ježiši Kriste. To vůbec nebylo hezký. Tak jo, já si myslím, že tady u Justona Beavera přestanem a skončíme to. A já bych se dneska s vámi rozloučil. Jo. Doufám, že se vám dnešní díl líbil. Doufám, že to bylo pěkný. A tam je Mája. Tak ahoj, mějte se. A teďko vám ukážem prostě na Beavera. Tak jo, tak já myslím, že konec, šmitec, tramtara, tak čusek.